Jen co začnou děti vnímat svět kolem sebe, snažíme se je zabavit hrou. Používáme k tomu nejmodernější hračky, abychom brzy došli k závěru, že malé děti stejně nejvíce baví vysypávání odpadkových košů, mlácení vařečkami do hrnce nebo mačkání ovladačů k televizi. Už v kojeneckém věku děti potřebují hru k rozvoji svých schopností a dovedností a k pochopení světa kolem sebe. Starší děti při hře navíc získávají sociální dovednosti s vrstevníky. I my dospělí si potřebujeme hrát, jen ne vždy na to najdeme čas. Hry a zábava jsou přirozenou potřebou člověka během celého jeho života. Není proto divu, že se hry objevily i v počítačích a mobilech. Máme se toho bát a dětem to zakazovat? Nebo počítačové hry přijmeme jako součást dnešního světa a aktivitu dětí nebudeme v tomhle směru nijak omezovat? Pojďte se s námi seznámit s některými fakty týkajícími se hraní počítačových her. Třeba pak odpověď na předchozí otázky najdete snáze. Hry můžeme dělit z několika hledisek. Nejzákladnější dělení je podle počtu hráčů na single, multiplayer nebo massive multiplayer hry. Tedy hry, kde hrajete jen sami se sebou, s více hráči nebo s opravdu hodně hráči v reálném čase, kteří se počítají na stovky i tisíce. Další dělení je třeba podle zaměření her. Mezi českými i celosvětovými tituly tak najdeme hry logické, strategie, fantasy, střílečky, RPG neboli role-playing games a mnoho dalších. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na dělení podle vhodnosti her pro určité věkové kategorie. V České republice musí mít každá prodávaná hra doporučený věk pro její hraní. Než tedy nějakou hru své ratolesti zakoupíte, zjistěte, zda není pro starší děti nebo dokonce až pro dospělé. Ke kladům hraní počítačových her patří jistě rozvíjení kognitivních schopností a orientace v prostoru. Podporují představivost, umožňují nám vypnout po těžkém dnu ve škole nebo v práci. Mnoho her má i výukový charakter, ale je pravda, že zrovna tento typ her není mezi dětmi, ale ani dospělými tím nejoblíbenějším. Vedou tituly jako Minecraft, Angry Birds, The Sims, nebo hlavně u mužské části populace World of Warcraft, zvané také WoWko. Zmíněný Minecraft je ale třeba jednou z vlaštovek, který má i svou vzdělávací verzi. Minecraft Education Edition. Děti si zde zábavnou formou procvičí přírodní vědy, matematiku nebo dějepis. Mezi často zmiňované zápory hraní her a noční můry rodičů patří domnělé mrhání časem, závislost a zvyšující se agresivita dětí, které hrají hry s násilnými prvky. Souvislost mezi agresivním chováním v realitě a hraním počítačových her však zatím nebyla prokázána. Naopak závislost na hraní počítačových her a videoher byla přijata jako oficiální diagnóza pod pojmem herní porucha. Tuto poruchu zařadila Světová zdravotnická organizace do 11. mezinárodní klasifikace nemocí, která platí celosvětově od června roku 2018. Pokud vás zajímá, zda nemáte doma závisláka, zkuste si s ním udělat orientační test v našem pracovním listě. Zdá se, že některá rizika spojená s hraním počítačových her jsou příliš velká, ale opravdu se nemusíme hned vrhat do dětských pokojíčků a hry zabavovat. Vzpomínáte si, jak jsme jako děti byli u vytržení z Tetrisu? Skládání kostiček a tvoření řad bylo prostě in. A kdo dokázal nahrát nejvyšší skóre, byl za hvězdu. A naši rodiče to taky nechápali. Dnešní děti fungují stejně jako kdysi my, jen mají mnohem více možností. A co navíc? Díky multiplayer hrám a videonávodům na YouTube jsou děti součástí herní komunity, kde si vyměňují nejen tipy a triky do hry, kterou právě hrají, ale také udržují a utužují sociální kontakty. Spojují tedy potřebu si hrát s potřebou být součástí party. Tím samozřejmě neříkáme, abyste děti nechali na pospas jejich hernímu světu. Stejně jako u užívání telefonu nebo internetu jako celku, najděte společně dohodu, jak často a jak dlouho může dítě hry hrát. Domluvená pravidla dodržujte. Pokud by celodenní a často i celonoční vysedávání u počítačových her bylo v pohodě, jistě by si závislost na jejich hraní nenašla vlastní diagnózu duševních nemocí. Také máte samozřejmě právo dětem do výběru her mluvit. K výběru a seznámení se s hrou využijte třeba již zmiňovaný YouTube. Ať vám vaše dítě ukáže, o jakou hru má zájem a co ho na ní láká. A i když se vám motiv typu hrajou to všichni ve třídě bude zdát přízemní, ale jinak na hře nebudete spatřovat nic vyloženě špatného, nechte svého potomka, ať si ji zahraje. Stejně jako člověče nezlob se,
i tahle ho jednou omrzí. A nezapomínejme ještě na jeden fakt. Online hry pro více hráčů fungují zároveň jako sociální sítě. Hráči spolu během hry mohou komunikovat a samozřejmě nejen o hře samotné. Poučte tedy svého potomka o pravidlech bezpečné online komunikace i zde.